오빠. 맞지 그냥 맞아. 저도 소소소 오케이. 그시한데. 맞지 그지마. 안 보시 되시죠? 내가 쓰는 공기 없잖아. Dobrý večer. Ty asi bez čerta? To není čert, kluci. To není čert. To snad není. Já si to nezlobivý. Tak se podíváme. Prvního tu mám Matyáše. To je tady z vás. No tak nám. No. Tak se podíváme, jak seš hodnej. No, ty máš prý problém se soustředit. Máš problémy s pozorností. Měl by se trošičku na to podívat, trošičku jako se soustředit na všechno, co děláš, všechno dělat pořádně, jo? No, moc se nepodílíš ve škole, to bys taky měl. Ve škole se musíš učit, tam nechodíš kvůli tomu, abys tam nic nedělal. A pomalu pracuješ dokonce. A pozor, anděle, doma se vsteká, odmlouvá a neposlouchá. Že bychom ty čerty stejně jenom zavolili. Já bych se zavolala, tohle nejde. Zavolej, to je. Tak anděle, pojďme. Neboj, jdeme je zavolat. Já jsem tam žádný neviděla, Maty. Aby se jína musa hel. To je nějaký zaklínadlo. No jo, musí je zavolat z pekla až. Zdaleka, a už je slyším, už jdou. Neboj, já tě nedám. Už jdou. Tak pojďte čerši, pojďte. Máte tu jednoho zlobivce. Určitě, tak mi co? No. Tak pojďte. Tady ho máte, zlobivýho kluka. Toho si můžete odmít. Odnesete si ho? Ne. Ale ještě počkejte chvíli. Ještě se tu podívám na jeho dobré stránky. Vidíš, Mikuláš má co dobrý. No, velmi dobře se učíš, čteš a perfektně ti jde matematika, je to tak? Jo, přesně tak. Dokonce ti jde muzika, krásně zpíváš, hraješ na piano. Opravdu? Tak to budeš umět učit i nějakou písničku. Čiže on si to vylepší něčím, aby to nevzal, jo? Tak běž zaspívat. Běž to svém Mikulášovi, neboj se čerta. Obejdi ho. No, pojďme něco zaspívat. Mikuláš přišel s čertem na koláč. Mikuláš přinesl nám divý čas. Když Mikuláš naděluje, čertík za ním poskakuje. Mikuláš přinesl nám divý čas. Co čertu, líbilo se vám to? Obměkčí vás to? Já si myslím, že... Ještě jednou umíš? Mhm. Tak, on hraši má, víš ty, co se stalo? Betle mě náseš, narodil se náhlo. Ej, na zemi. Dole jsou pár vajec a brýze to nehrnec. No krásný. Dobře, tak myslím si, že tady Matyáš si zaslouží odměnu. Tak co, vezme toho nebo ne, čertě? Ještě ne. Já si myslím, že letos to ještě vezmem, že mu to projde. Tak se polepšíš? Ale musíš se polepšit. Jestli se nepolepší, tak si ho čert vezme. Dej mu ruku.
Teď jsi stvrdil svůj slib. Pokud ho porušíš, čert přijde a nemusí to být dnes za rok. Může to být třeba klidně za den, dva, nebo třeba za týden. Tak na to dej pozor. Nezlob. Tak no, něco dostane, tak dostane odměnu od nás. Děkuju, no, pak tu máme Matyase. To je tak nízko. No jo, no jo, tady to tu. Ve škole mluví prostě a vykřikuje. Ubližuje ostatní. To se nedělá. Chováš se nezvědčkám. Nepomáváš rodičům. A na rodiče křičí, si drzí a neposloucháš je. To se dělá. No, děláte to. Ještě jsem neskončil, čerky. Nepředbíhejte. Možná se nám ještě dostane. No. Prý se dobře učíš. To by to nepozvalo větší čerty. Nosíš sami jedničky a hezky čteš. A dokonce ti jdou šachy. To je hezké. Já si myslím, že tak jedna, dvě písničky by tam mohly zůstat. Tři písničky. Ne, já nevím. Tak aspoň dvě. Tak jednu. Dvě. Já neumím nyní dva. Podívej se na ty čerty, když jim nedáš dvě písničky nebo básničky, tak si tě odnesou. Ne, ano, nějakou. Tak dej, co se zpíval dneska ve škole, co se zpíval? Nevím už. Pásky ovce Balaši si zpíval. Pásky ovce Balaši si bratrantě Salaši. Hejdom, hejdom, pidlidom, hejdom, hejdom, pidlidom. Anděl se mín ukážel, po betra mín přicházel. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. No, a ještě jednu teda zvládneš nějakou? No. Jakoukoliv, klidně třeba... Skákal pes? Skákal pes, cokoliv. No? A mě, tak skákal pes přes obec, přes zelenou louku, šel za ním, myslí bez. Nejde na klobouku, myslí nás, co děláš, co pak tady skáčeš. Dobře, já si myslím, že to stačí. Já si myslím, že to uznáme, ale pozor, musíš se polepšit. Teď ti to prošlo o chlup, ale příště už ti to neprojde. A ti dejte odměnu. A to nejvíc líbí. A slíbí, ano. A slib ještě čertovi, že se polepšíš, ano. A dej mu na to ruku. A do očí. Ano? Tak bereme tě za slovo. Ne, a to rodičové, ty nám nezloví, ty jsou hodní. Jsou nejhodnější, ale já si myslím, že by to chtělo taky nějakou písničku nebo básničku. Určitě by to chtělo Mikuláši. Určitě, určitě. Jako i my rodičové. No jistě, jinak si vás čerti odnesou. Zvládnete dohromady nějakou? Tak vám to pocit třeba, co? Tak to bude nějaká písnička. Tak třeba Vánoce přicházejí, co? A třeba. Matý, u nich Vánoce máme přicházejí. Tak jde. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Tak. Rodiče si zaslouží taky nějakou sladkou odměnu. Fakt jo. Děkujeme. Hele, děkuji. Tak vy jste se ještě všem vyfotit, jo? Ne, nám to se všechno. Jo. A já se chcete. S Mikulášem. Se všema, jo? Pojďte se vyfotit s náma všema. Tak běžte. Pojďte. Tak to vám to ale prošlo tak tak, kluci. Letos. Máme tam všechny. Tak mám rozdíl čerta. Ty, jo, ten ho ještě stejně si nedá pokoj. Já myslím, že ten Matěj zlobil. Pan vrchní není vidět. Tak mám všechny. Dobře. Tak jen řekněte. Děkuji.